Dejme tomu, že máš nějaký cíl, kterého chceš dosáhnout. Například chtěl bys si vydělat nějaké peníze, ale může to být i něco úplně jiného. Chceš něčeho dosáhnout, třeba chceš se naučit skákat salta nebo cokoliv jiného. A pokud něco takového chceš dělat, tak musíš být co nejefektivnější, aby ses to naučil co nejrychleji a počítám s tím, že to i sám chceš. No ale nejde jen o efektivitu, ale jde hlavně o produktivitu, aby si neprokrastinoval, neodkládal věci na později, dělal to hned a byl co nejvíce produktivní. No ale jestli nevíš úplně, jak být více produktivní, nebo si o tom někdy slyšel, ale nevíš, co přesně dělat, tak se nezapomeň kouknout na moje YouTubeové video, kde ti přesně vysvětlím moje osobní preference, jak být více produktivní, co ti pomůže a nejznámější rady a tipy, co ti zvýší tvoji produktivitu více o 300%.